Takže ahoj, já jsem Čechýňo a vítám tě u nového videa, u mého prvního videa, které bude z přestavby Tottenhamu. Už jsem si tady dal všechny hráče, kteří právě přestoupili. Jak vidíte, je tady Van Hecky, Senesi, nějaké hráče jsem si dal na přestupovou listinu, kterých se chceme zbavit a určitě potřebujeme posílit útok. Tahle kariéra bude rozhodně realistická. Potřebujeme dostat Spurs zase zpátky, kde byli dřív a už nejsou. Tuhletu poslední sezónu málem spadli do druhé anglické ligy, což je velice špatné pro takovýhle klub, jako je Tottenham. Takže rozhodně musíme zpátky dostat na vrchol. Když se tak podíváme, koho tady mám, tak chtěl jsem jít hodně realisticky a o Kroupyho se Tottenham zajímá a chce na ní učinit nabídku a u Lia jsem četl, že se o něho Tottenham taky zajímá, ale že se nelíbí Tottenhamu jeho cena, kterou chce AC Milan, ale já ji přijmu a ty dva bych chtěl přivést. Když se takhle podíváme, už mi zde chodí nabídky, jako třeba na Vuškoviče, který ho budeme chtít rozhodně prodat, ale ne za 52 milionů. To rozhodně někde kolem 70. Zkusíme takhle třeba. Uvidíme, co na to řekne Villarreal. Tady je nabídka na Pedra Porel, bych ani nezvyšoval. Nám stačí, že z něho aspoň něco dostaneme. Bude nám jedno. Rozhodně budeme chtít, aby tahle kariéra byla 100% realistická. Nebude tam žádný Haaland, žádný Mbappé. Takovýhle hráče nemůžeme brát. Chceme to udělat realisticky. Chceme si vychovat mladý hráče přesně jako je Kroupy. Leo už dá se říct to lepší hráč, ale není na takovém levelu jako Mbappé, Haaland. Tak to bych ještě uznal. Žádný takovýhle lepší hráče už bych nebral. A budeme se snažit zachránit Tottenham. Zde i přišla nabídka za Romera, kterou nejspíš přijmeme. A chtěl bych rozhodně víc dostat. Když to bude kolem těch 40, tak už to bude rozhodně lepší jak 34. A Unai Emery přijme, takže nejspíš půjde Romero do Aston Villa. Ještě bych chvilku odsimuloval, pak se podíval na naše hráče, které chceme koupit a šel bych simulovat ligu. Tady máme už první zápas. A tak to mi hodně nevyšlo. Takže koupíme Liam a koupíme Kroupyho. Kroupy bude nějakých 45-50. V realitě jsem četl, že Permou chce 100 milionů. Takže rozhodně podle reality to úplně ty ceny nejsou. Tady ho budeme kupovat za poloviční cenu nejspíš, jestli to Bermov přijme. Mikkel van de Ven vám rozhodně nedám. Musíme takhle ještě míň. Provis prodej taky nechceme. No, tohle už bych přijmul. Skoro 45,5 milionů. Myslím si, že dobrý první přestup. Rozhodně potřebujeme někoho lepšího než je Richarlison, no toho hrota. A Kroupy je rozhodně hráč, který se bude vylepšovat. Nabídneme mu plat kolem 70 milionů. Vidíme, jestli to přijme. Ano, přijme to. Takže naše první velká posila v téhle kariéře je Kroupy junior.
snad nám pomůže. Kroupy je rozhodně nejlepší na hrot. Vystužil bych ještě to levé křídlo a můžeme pomalu se podívat na ligu. Jak vidíme, tak tady se akorát prodal Romero, takže budeme mít další finance. Což je výborné, tady ještě pár horších hráčů, kteří se nám tady poprodávali kolem 5 milionů dohromady. Tady je i nabídka na Vuškoviče, z něhož by nám ty finance hodně pomohly. Tak já už nebudu dávat tolik, zkusím kolem těch 60, 70. Spíš k těm 60, těch 70 vzít nechtěli, takže bych zkusil přesně 60. To by, ano, Bermov to vezme. Potřebuju vlastně náhradu za Senesí, který přestoupil k nám. Takže rozhodně tohle bude pro ně dobrá posila. Tak uvidíme, jestli se hráč s klubem domluví. A nám by ty finance z něho hodně pomohly. Tady další odchod Greje, ze kterého nám přišlo pouhých necelých 15 milionů, ale rozhodně na přestup Lia nám pomůžou. Tady se prodává i Luka Vuškovič, takže máme 60 milionů navíc. Zkusíme další rychlou simulaci v FL Cupu, teď by se ta výhra hodila. 2-0. Kroupy Junior dává první gól. Já bych teďka koupil Lia, zkusil bych 60. Uvidíme, co nám na to řekne AC Milan, ale AC Milan to přijme. Myslím si, že výborná cena, 60 milionů za Lia. Snad nám pomůže. Délka 4 roky, ano. 125 milionů. Odstranil bych mu góly a takhle bych to nechal. Chce ještě víc přidat a já to přijmu. Když bude brát 130 milionů, snad se mu bude dařit. Tak, rozhodně lepší jméno jak Kroupy. Bude to můj poslední přestup v tomhle létě. Tottenham už udělal sám přestupů dost. Já jsem všechny ty přestupy udělal taky. Takže nám tohle rozhodně stačí. Máme dobře vystužený tým. A já bych teďka simuloval do poloviny sezóny, kde se podíváme na to, jak se nám daří a při nejhorším někoho koupíme. Tak jsme v polovině sezóny a jdeme se podívat, jak Tottenham dopadlo. Co se dívám v lize, 12. místo, nic moc, ale rozhodně lepší než minulou sezónu. Co se podíváme na FA Cup, v FA Cupu jsme stále ve 4. kole. V Carabao Cupu jsme už vypadli jsme ve 4. kole a zde nic nehrajeme. Podíval bych se na hráče, ale myslím si, že tým žádné vylepšení nepotřebuje, takže bych to nechal až do léta. A když se podíváme na statistiky, Kudus má nejlepší statistiky, druhý má Kroupy, takže a třetí Leo. Teď už bych simuloval do konce. Takže teď jsme na konci sezóny, co se koukám, tak samý remízy za měsíc květen. Za duben tam byly nějaké výhry, takže se můžeme podívat. A skončili jsme 7. Což není za mě špatný. V první sezónu v obod jsme mohli hrát konferenční ligu. Tak to se nám nepovedlo, ale aspoň takhle v tabulce střelců celkový jsme asi nikoho neměli, nebo ano, Kroupy 13 gólů. Tak Kudus jich moc nepřidal, ale byl tam i Leo. Takže Leo se rozstřílel na konci. Podíváme se teda na celkové statistiky.
týmu. Kudus 19, Kroupy 16, Liao 14 a Xavi Simon se i na konci dostřel. Tak ještě se podíváme, jak jsme dopadli v Carabao Cupu a tím bych pro dnešek asi končil. Vyhrál to Arsenal, takže gratuluji. A my jsme vypadli ve čtvrtfinále. Což taky není špatný na první sezónu. Uvidíme, co nám nabídne druhá sezóna. Já se budu velice těšit, když se podíváte na druhý díl téhle kariéry. Takže moc děkuji za sledování a čau.